Tu nervózní. Tak si nic nemůžu kupovat. Zatím to zvládám. Fredo, máš zbraň? No. Tak si ber more rychle. To asi bude to dobrý. A vám to hrabě? No, tam můžu zkusit. To tam střílíte vy? Paráda. Ať jdou za váma. Nebo já tebe pojdu. Cože? Nebo já tebe pojdu. Počuj tě, pojď tě, hezem. Ale já si zavrhu všetky se najdu po škole more. Čo? Všetky se najdu po škole s vodou. Já jich těch mojich náboj do pistole, jestli chcete. Já pomůžu. Do deviatky máš náboje dole, no to je. Nevadí, nehej si, já jsem si zavrhu, jsem hunting breath. Tomáš, začí to rychle opravovat, to je trošku poškodené. Proč horíme? Lebo bol to hladžen. Aha. Big mama, big mama. Já to zase vypral. Rychle opravuj to, Tomáš, opravuj to. Došli mi náboje. Ber si, ber si. 9 mm. Tomáš, na lavo, točíš se tady. Na lavo. A ty to vypral. Já tě nepočujem, víš jako. Pošiel si mi do rány. Ďalšieho zabil, aj teba to máš? Nie. Nie, ale poď sem naspäť. Oni. Poď naspäť, lebo ja nemám dve. Či treba proste, mám dve. Ja mám ešte to. Ja nie. Dobre, v pohode, ja sa zrejme. Dopadalo. Empty. Oh. Anana, za tebou. Riči. Mohla by nám nejaká dělostrelecká podpora? Počujte, já mám oni. A do Riči. Na strachu, Ariko. Na strachu. Pojď.
A do ryci. Okej, zostawimy to, uciekamy do meska. Run. Да это же 10. No, это не видим. Please, no! No! А я не видим 10, хапишь? No! Не, давай. Прэч, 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 прэч. Ай, тут они идут, пусть надо что-то прэч. О, курва! Я сломанный ноги, сам мертвый. Сам мертвый. Я не вím prostě, já jsem asi mrtvý. Já jsem mrtvý. Bojuj, dobře, že to máš, bojuj, bojuj. Ale já nevidím. Chápeš? No já jsem mrtvý, já nevidím. To nesí a to je ryb, chudák. Víš, dáš vždy z našich srdcích. Já to stejně. To grojka umřel. To metro, pojď, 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 pojď. Sprinti. Ale dobre, to kryte koného Adama. Minúta. A senpai. 70 metrov. Už beží. Rýchlo bež. Aha, napravo. Z SK. Poď. Policajt. Rýchlo. Tohle je nějaká tma, ale že zasnul. A pozor. Tu. Jo, konzola. A mě se zapla. Mně se mi zapla konzola, no. A mě. Globální konzole. Tě modifi a barvu na to. Tak to nic, to jsme si mrtví. Ale ovo to je haj. Ináč neušetrite tomu municiu, more. Na čo máte tie oné šipky? Tak, dobrý, už vidím. Ale grunu... Dáme tam potom asi ešte druhú radu, ten tých bolotov. Kokos, ale celkom dosť lúk. Asi vykrafti múk. Počkej, ja tým mám zatím dva zombíky. No, o tom si iba myslíš, to si aj minulé hovoril, odbehol som tam, bol ich tam asi 20. Dobre, ide von, pozbierať ten loot. Jako nic, pať, pať. Miničej. Počkaj, ešte ďalšie ide. Nech poď. Už nie to je kozničové. Au. Prečo mi to skôr pripomína stredovek? Leta! No, hlavně ti zombíci, no, to je nejvíce pravda, vole. Takový střevek podle EA. Ale ty zvuky. Šipy. Šetřitě municiu. No, kreze zadu. Kolik toho sežerou těch šípů? Nepřiznávaj, smrdí. Dozná to, aby tě zabili. No,
Nech sa aj z pušky veci neřekne. Ty máš pušku a nevystrelil si? More, strela. Ja šetřím a vám střílim. Rád na celé šetrenie. Setriť budeš plné, vtedy keď budeš bežať pred nimi. Jeden aj na púde. Jedna už prešla cez ohrady. Už viacerí prepadli. Nevadí. To ja len tak vidím. Choď mi tu, Fredo. Ja hnedkujem po celej osi. No chodíš před puškou, choď za puškou, ty chlupe. Knocker, bacha. Hej, vidím. Hoši? No? Už mě rozdrbali jedy dveře. Pes. Au, to pes. Však uhni. Už je mrtvý. Nie. Není. No není, ale zasekl se oplot. To máš za breakdance to oploty. Je tu aj? Jo. To budú XP, ty more. To bude lootu. To je lootu, ty tašičky to zvýpadá. Malo sa serem, ja chcem XP. Ja som na polke so šipami, panové. A už dávno. Ja už dochází šipy. Ja som na tie vysielce náboje. Koľko máš nábojov? Ja? No. Asi 120 dohromady. No tak už strelaj. Ale on tu nie je s nami, on je na svojom. Nevadí, tak aspoň ich nalákaj. Ja bych vám pomohol, jenže niekto mi zasadil strom a nevidím na vaši bejsku. Cez si strom. Kedy idiot. Kedy ja. Kedy stromy, tak vám pomôžu. Tak to idem vysekať. Jo, hunting to je už ešte mám. Koho z toho tu tam bude? That's so small. Já mám 30 šipů. Já ještě stopade. Já nula. Protože jsem měl šip, tady jsem měl šip. Pozor. Já už šip našel. Pochádza sa letí súb. Súb. Tak mi tak dal. Jaký gangbang. Jak si to ešte ujtá. Zvedaj. Až bude polnoc. Poďme omčovať, more. Poďme na polnočnú. Mám tu oni, svoje ovečky, musím sa im venovať. Oni chodí jenom z jednej strany? Jo, tam kde sú najviac hráčov, nie? Nie, najviac hráčov tam proste nie. Neviem ako to je. Kto chodí tak nejak odevšad, ale také. Kde máš bedrol, tak tam by mali chodiť. Ternard, skoro som ťa trafil. Ďakuj, to už by dneska nebolo poprvé. Aha. Au, kurvo jedna malá. To už si žiješ? Ona už je mŕtva. Ona je mŕtva, len to je taký bug. Ja sa jdu zavázať a jdu si dolu pro munici. To znamená, že to bylo to pomáza, to znamená, že sa tam dal. My sme boli asi podkopaní dávno. Ale oni na druhú onú vlnu nechodili zombici, keď sa pamätám na 16. holku. Tych sú tam.
Máme kamene? Jo. Máme. Chceš žádko kamene? No. Rozličí, máš to kladí úplně na grinza. Co tady keď je? Ty si nějak se rozvášnili. To už je poslané, co spánuje. Preto natočené to máš, ne? Jo. Kamo tu jak běží jen ta ona. Pastrička more. O, stejná kdo to. Do nohy. Ty. Jak se na to? Co to na hodě? 47 náboj do antiky. Máš aspoň nějaké, mám do pištolky 17. Tak jo, ale já jsem byl lucky, že jsem mi našel, že jo. On je rád, že vůbec dorazil ku nám. Vykopal poklad a došel jsem. To je jediný, co jsem se udělal. A to mě se velký. No. To je mi zima. Tam se mi zima. To je ta najmenšia asi starost teraz. Tomu sa bude chcieť ísť potom dole, teda to veci medzi tie bajky. Ako? Ja pôjdu. Idem ja. Ako ja, aj by som sa tiež mohol, no. A ty bačovi tam... Ja už sebe stejne nic nemám, takže to ja využijú. Tých spaťka. Jedna, poď sem. Tam. Dole. Mám i dolu už, jo, ven. To je všetko? Tam máš nejaké náboje, tu no, v tejto spodnej. Ja mám náboju dosť. Hej, dobrý. No mám 20 ešte, to už konec si říkal, ne? Má by to byť už konec. Dobre, si ho, poďme von. Mám ešte ten luk. Všetci jak teraz lutujú. Dělaj, zavři ty. Daj. Ja lutujem zo psov iba šipy. No čo ja? Dobre, ja tam vyrábať stylo. No a autu lutovať tu nic není, tady je veľa. Tá už my sme zoskakali. Je něco aj dole? Není. Není. Ono to pomizlo? To je nějak málo teda. To se spavnuje teda rychle. Budu muset někoho zkobětovat, aby to šlo sbírat v průběhu. Na zbraň. Bez modifikátor. A keď ta zbraň modifikátor nemá? Tak to nejde. Možná som otvoril patacie dvere. Jo. Vylevel mám.
Warbomber. Tam musím vám to skôr asi. Bomber. No. Ako to zvládáš? Ja. Je kurevsky veľa. Kole. Ešte dačo? Hodina ešte minimálne. Asi 4 lebo. Proste trafil, vore.